Vítám vás ve vysílání víkendového radiožurnálu. Dnes vítáme překážkářku Zuzanu Hejnovou. Dobrý den. Dobrý den. Já musím říct, že vy jste elitní českou překážkářkou, dvakrát mistrně světa v běhu na 400 metrů, držitelka českého rekordu na téhle trati. Největší úspěch to je bronz, Olympiáda 2012 a v podstatě třikrát atletka roku. Co přivezete hmm. z Tokia? <laughs> Tak to, kdybych věděla, tak vám na to moc ráda odpovím. Ale Dobře, tak co na každé olympiádě vlastně jsem byla ve finále, takže moje, můj cíl je určitě i na čtvrté olympiádě se tradičně dostat do finále a tam prostě vybojovat co nejvyšší příčku. Na poslední olympiádě jsem byla na nepopulárním čtvrtém místě, tak bych to určitě ráda vylepšila. Jan Varhaní, který byl nedávno mým hostem ve večerním radiožurnálu z olympijského výboru, tak říkal, že vám drží palce, že doufá, že tu čtvrtou pozici teď na olympiádě prolomíte. Je to velký stres Olimpiáda je obrovský stres. Asi si to člověk nedokáže představit, ale, ale prostě se na to všichni sportovci chystají čtyři roky a vlastně se rozhoduje v té jediné minutě, dá se říct, jediný den, jediná minuta a když se prostě nedej bože něco stane, i, i, když máte třeba jenom rýmu, tak, tak je ten výkon hnedka ovlivněný, takže, takže se musí všechno sejít, aby, aby to opravdu dopadlo dobře, ale není to jednoduchý tu formu načasovat právě na ten den D. Kde... Vy máte před sebou poměrně náročný rok, protože za chvíli je to Diamantová liga, pak je to tedy Olympiáda, pak je to mistrovství Evropy. Není toho hodně už. <laughs> No, někdy si taky říkám, že už toho mám docela hodně za sebou a, a vždycky se dívám před sebe a říkám si, že mě toho ještě docela hodně čeká. Já náležím ale... totiž i na to, že jste říkala, pardon, že po Olympiádě se uvidí, jestli jako Miminko a tak. <laughs> <laughs> tak jako ta, ta chuť třeba vyzkoušet si zase trošku nějakou jinou roli je, je, je čím dál tím větší. Uh, no, tak pořád mě ještě baví závodit. Uh, samozřejmě uh, člověk přemýšlí i, co bude po, po kariéře, ale myslím, že. My to docela jde a mám pořád, pořád jsem, řekněme, v nějaké top, top 500. ani jsem byla pátá na mistrovství světa, teďka jsem zdravá, mám přece Olympiádu, takže myslím teďka hlavně na to, co mě čeká v tom sportovním světě a uvidí se, co bude, co bude potom, ale. Ještě tak jsme se třeba bavili s trenérkou, že by bylo hezký tu sportovní kariéru završit více bojem, kterým jsem začala uh -huh. a zkusit se třeba připravit ještě na, na mistrovství Evropy v Hale, které bude příští rok, takže uh, ještě uvidím. No. Zatím se cítím dobře když jsme zmínili vlastně ty plány, ať už Diamantovou ligu nebo pochopitelně Olympiádu v Tokiu a potom mistrovství Evropy, tak jste říkala, že byste chtěla ráda se vrátit k těm začátkům a to je ten boj. Vůbec jak vypadá takový jako m, trénink a příprava na ten vrchol sezóny, jak je to vlastně dlouhé, jak se to časuje, aby se stihlo e, v tomhle případě teda pochopitelně ta Olympiáda, ale pak to mistrovství Evropy. No já musím říct, že to vůbec nebude snadný, že vlastně nezávidím tu roli uh, trenérům, protože my jsme vlastně atleti a posloucháme v podstatě trenéra, uh, tak jak to naplánuje, tak to my odtrénujeme. Ale je to trošku alchymie, vlastně mít uh, nejlepší formu uh, přímo na Olympiádě a potom vlastně následně na to asi za deset dní je mistrovství Evropy, hmm. kde bych teda také ráda uspěla, protože evropskou uh, medaili ještě nemám. Takže, takže to bude vlastně na trenérovi. Ta příprava je poměrně dlouhá, ale, ale ne, neliší se nijak od, od jiného roku, takže, takže věřím tomu, že to zvládneme. Ono se říká, že do třístovky umí běžet každý, ale posledních 100 metrů, tak to je boj vůle a zbytku sil. Tak kde se to bere na té trati? Je to tak, no, do třístovky do tří doběhne v podstatě každý. Byla jsem na tréninku vlastně i s Baru Špotákovou, která běžela do 300 metrů opravdu výborně, ale ten závod se dělá na posledních 100 metrech a, a tam je to teda o tom, kdo má jak natrénováno a kdo má jaký, jakou vůli a, a sílu právě do toho konce. No a ty překážky, když by tam nebyly? <laughs> Bylo by to lepší? No, tak pro mě by to lepší nebylo, protože já vlastně. Je to paradox, ale jsem prostě rychlejší s těma překážkami. Samozřejmě hladko a čtyřstovka se běží rychlej, ale, ale nejsem na ní až tak rychlá, abych se mohla srovnávat se světovou konkurencí. A ty překážky jsou prostě trošku techničtější disciplína. Musí člověk mít v sobě rytmus a musí být zároveň rychlý i vytrvalý. Ten rytmus chápu tu tak, že to je raz, dva, tři, raz, dva, tři, <laughs> Že si, že si jako odpočítáváte v hlavě. Jak, jak, jak to jako je? No, tak já tam mám vlastně 15 těch kroků, potom na konci 16, takže ne, že bych úplně si počítala 1, 2, 3, 4, ale, ale musím v duchu vnímat je to ty jako kroky. 5, 5, 5, jo. No, tak nějak jako musím vnímat spíš, kterou nohou třeba se odrážím na překážku a jak jsem, jak jsem už daleko nebo blízko k té k překážce předchozí, abych věděla, uh, jestli, jestli třeba ještě běžet na stejnou nohu nebo už si přidat jeden krok podle toho, kolik mi zbývá sil. Je to docela taková věda, no, ale <laughs> když, když běžím, tak. Uh, tak, tak to si myslím, lajkům připadá takový jako automatický, ale hmm. není to úplně tak. No, já jsem si právě říkala, jak to člověk je, jak to v sobě jako zvládne, protože e, každá profese něco má, že, tak vy, vy zvládnete to počítání v hlavě, e, ale ono to sebou potom do toho běžného života si myslím taky nese, jako, že si to člověk sebou nese dál. To znamená, že když vydáváte prádlo z pračky, tak počítáte <laughs> ručníky. <laughs> ne, to vůbec ne. Ale myslím si, že Vlastně tím, že jsem třeba hrála na klavír, nebo jsem chodila vlastně první dva roky na hudební základní školu, tak jsem tam nějaký rytmus určitě v sobě musela mít. Spívala jsem, zpívala jsem ve sboru, takže to člověk v sobě má z nějakého běžného života, a potom se to přenese i do toho sportu. Takže mám prostě si myslím, cit na ten, na ten rytmus a na, to, na ten běh mezi překážkama. Co jste zpívala? že já si to vůbec nepamatuju, ale to byl nějaký dětský sbor prostě, takže... A muziku takže... máte ráda? Mám hodně ráda, mám hodně ráda hudbu, takže... Co posloucháte? Hrála jste na něco? Jako Hrála dobu? jsem na klavír poměrně dlouho, ale uh, vlastně celou základku, potom na střední škole se mi to hodilo, na, na pediáku, na, na střední pedagogický, kam jsem chodila, tam byl klavír povinný, takže se mi to hodilo, ale už jsem se tomu tolik nevěnovala, protože ten sport dostal prostě přednost a teď, když bych si chtěla něco zahrát, tak zahraju něco, něco z not, ale, ale z paměti už bych nic moc asi nevypotila. Mě by zajímala ještě jedna věc. V té přípravě na tu sezónu a v podstatě na jakýkoliv závod musí se toho stihnout hodně, všechno tomu podřizujete, poctivě posloucháte trenéry. Ale já vím, že vy velmi ráda vaříte a že před několika lety jste vlastně úplně přetransformovala svoji kuchyni a snažíte se víc a lépe se stravovat, třeba co se týče bílkovin. A rostlinné bílkoviny, jako třeba roby, jste si oblíbila. To u nás mhm. asi moc lidí nezná, ne? Co to je? No, já myslím, že už se to docela dostává do podvědomí no. lidí, že, že čím dál tím víc lidí běhá, tím pádem myslí i trošku na to jídlo. To jde ruku v ruce, si myslím. A já třeba nemám ráda úplně každý den jíst maso, myslím si, že je to, těžké, že je to těžký potom na žaludek a, a, člověk se necítí ani tak dobře na tom tréninku, takže se snažím nahrazovat maso rostlinou bílkovinou, jako třeba jste zmínila roby, nebo sejta, nebo tofu, šmakoun a tak dále. Ale v dnešní době už se to dá pořídit i v běžném supermarketu, takže už je to více dostupné, než to bylo dříve. Jak to upravujete, aby to bylo jedle i pro přítele? Tak vzhledem tomu, že je to taky atlet, tak zjistil, že, že opravdu velké procento toho výkonu dělá i strava, nejenom samotný trénink. Tak, tak už se na to zvyknul a dá se to upravit v podstatě stejně jako maso, dá se to prostě zapít nebo prostě na pánvy jakkoliv upravit, takže takže vlastně, i když jsem to udělala třeba rodičům, tak uh, můj otec není úplně zastáncem tady, tady té stravy a přesto to skoro nepoznal nebo mu řekl, že je to dobrý. Takže uh -huh. jak jste mu to připravila? Tak já jsem mu připravila přesně třeba ty roby nudličky a to opravdu člověk, který to úplně neskoumá a není připravený na to, že to není maso, tak, tak, je to, tak jsem to udělala na takový čínský způsob s nudlema a opravdu to skoro nepoznal, že to není maso a říkal mi, že, že si na tom pochutnal. Když ráda vaříte, tak stíháte sledovat a máte ráda taková ta kulinářská televizní show? <laughs> to mám, třeba zrovna Masterchef mě baví strašně moc na to koukám pravidelně. A vždycky se na to těším, ale říkám si, že, že ty lidi opravdu, co tam jdou, tak, tak jsou úplně neskuteční a vařejí opravdu skvěle, že na tohle bych si vůbec netroufla. Zkusila byste to, kdybyste dostala tuhle nabídku? Šla byste takhle zkůží Myslím, že ne, že, že opravdu, že, to, že já jako by vařím ráda, ale není to úplně, že bych si pročítala kuchařky a učila se různé techniky a názvy těch pokrmů, kolikrát, když poslouchám, co jim tam zadaj, tak bych vlastně vůbec nevěděla, co po mně chtějí, takže bych se na to musela strašně moc připravit a něco nastudovat. Takže já je fakt obdivuju, ale do tohohle bych nešla. Děláte si vlastní recepty? Uh, většinou asi skoro všechny si myslím, že jsou vlastní a kdyby po mně někdo chtěl je zopakovat, tak horko těžko je zopakuju, že opravdu uh, hodně experimentuju a zkouším a když si vemu třeba nějaký recept, tak si ho stejně upravím podle sebe, podle toho, co, má, co mám doma za ingredience. Uh, a jak se stravujete v podstatě vy sama, co z té stravy, uh, ta bílkovina je nesmírně důležitá. I když chci zhubnout, mm -hmm. i když potřebuju jako mít nějaký výkon, tak kolik třeba ten poměr, protože hodně lidí v, u nás běhá a třeba tím důvodem je to, že chtějí, chtějí zhubnout, tak jak by měl člověk vlastně přepočítávat ty bílkoviny? Jiné je to samozřejmě u vás, jako u profesionálních sportovců, ale tak jako co máte vyzkoušené? Tak funguje? já si to úplně nepočítám, vzhledem tomu, jaký mám výdej, ale. Vlastně je taková základní poučka, že by na talíři měla být třetina bílkovin, třetina sacharidu a třetina nějaké vlákniny, zeleniny, nějaký salát. Takže ten, ten talíř by měl být takhle rozdělený, že člověk by neměl mít prostě uh, třeba obrovskou porci sacharidů a, a masa a, a, ne, a bez zeleniny. Takže by to, uh, mělo by se to takhle kombinovat, aby to bylo vyvážený. Když vidíte, jak se jim říká, hobíci, že? Hobíci. <laughs> Když je vidíte takhle běhat, tak přestihnete se při tom, že kontrolujete, jaký mají styl? Skoro vždycky se musím přiznat. A dělají hodně žít. Když, když jdu si třeba jenom tak zaběhat někam do parku, tak uh, absolvuju tam nějaký trénink, tak kolem mě proběhne nespočet běžců, hobby běžců a skoro všechny kontroluju nebo, nebo se na ně dívám, jakým stylem běží. A uh, bohužel spoustu z nich neběhá dobře a myslím si, že si docela škodí a že určitě je dobrý vyhledat uh, na pár konzultací nějaký, nějakého profesionála, nějakého trenéra, který by jim poradil, jak běhat, jakým stylem, na co se zaměřit a určitě by jim to šlo s nás a posunuli by se blíž a ke A kde zemocí. dělají největší chybu? Já třeba vidím často, že mají tak jako svěšené ruce. Že, určitě, že, určitě. Tam ten rukama, rukama špatně hýbou nebo... Uh, nebo třeba běží hodně po patách tím si prostě tím si zakládají nebolavá záda nebo prostě celkově ten styl není úplně tak, jak by měl samozřejmě asi nebudou běhat tak jako profesionálové ale, ale dá se to vylepšit hmm. Co vám při tom běhu dělalo vždycky největší problém? Já jsem nebo doteď vlastně mi dělá problém to, že, že, že mám hodně stažená bedra a tím pádem se prohnu v kříži a potom mě, potom mě bolí a musím na to hodně dbát protože od toho vznikají různá zranění a myslím si že, že to má takhle spoustu atletů a právě i hobby běžců že že potom začnou bolet záda vy jste se v podstatě, když se podíváme na ty vaše úspěchy, ať už to tedy bylo Rio, tak 2016 to byla ta zraněná achilovka, vybojovala jste to čtvrté místo, ale on to byl v podstatě tehdy nejlepší výkon vaší sezóny. Pak to bylo v finále mistrovství v Dauhá, tam to bylo páté místo a patřila jste zase, co se týká té české výpravy na tom šampionátu k tomu nejlepšímu, co jsme tam Předvedli. A propo, Tokio tam bude asi taky teplo. Než to vezmu. V Tokio bude, si myslím, opravdu velké teplo. Budeme počítat s tím, že bude vůbec ta olimpiáda? Já myslím, že bude. Hmm. že uh, Samozřejmě v dnešní době. Uh, nebo teď konkrétně s koronavirem asi člověk nikdy neví, teď nám zrušili halové mistrovství světa, ale olympiáda je přeci jenom za dlouho a uh, myslím si, že teda se konat bude. Před Riem to bylo, to byl zase Zika. To byla Zika zase před Riem, spoustu sportovců tam kvůli tomu nejelo. No právě, to by mě zajímalo, jako jak, kde, kde vlastně máte tu vnitřní stopku, jak se tohle prožívá. A když si řeknete, tohle mi za to nestojí, tam opravdu nepojedu. No tak já to samozřejmě sleduju, ale... Uplně, úplně, z toho nemám nějakou panickou hrůzu a, a, snažím se myslet pozitivně, že když člověk si prostě říká, že to bude v pořádku, tak všechno bude dobrý. Tam, tak teď k tomu počasí. <laughs> jak se to, no to a v, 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 Tokio bude opravdu extrémní teplo. vlastně my jsme měli mistrovství ta v Doha, jak už jste zmiňovala, a tam bylo, tam bylo taky obrovské vedro, ale na rozdíl od Tokia jsme vlastně atletický stadion měli celý klimatizovaný, takže tam byla stála teplota 24-25 stupňů, což je ideální na závody ale to v Tokiu nebude, nebo aspoň by to být nemělo, takže to bude určitě náročný, ale já už jsem vlastně v Japonsku závodila na mistrovství světa 2007, takže jsem to zažila a musím říct, že když jsou ty závody ve večerních hodinách, tak, tak už je to celkem přijatelný a že v podstatě mi to i docela vyhovovalo, že nebyl ten vzduch tak suchý, byla velká vlhkost a, a zároveň teplo. Pomáhá trénování na bikramioze tady do <laughs> A Jak no vám já... bylo, když jste tam byla poprvé na bikramioze. Když jsem byla poprvé, tak jsem myslela, že zemřu. <laughs> Chápu. <laughs> opravdu to je strašně náročný a uh, jako i pro vás je to náročné? I pro náročné? mě je to opravdu náročný, ta Bikram Yoga. a uh, já se snažím ty pozice dělat uh, tak nejlíp, jak umím, že úplně se úplně se neflákám, ale říkám si, že vlastně, když tam jdou ženy nebo, nebo vlastně kdokoliv, kdo nesportuje, a, a, snaží se prostě tam vydržet hodinu a půl cvičit v tom obrovském vedru, tak, tak je to obdivuhodný. A možná, že je to dobrý trénink právě na, na samotné Tokio, kde bude možná to podnebí hodně podobný. Největší úspěch bronzová medaile z olympijských her v Londýně 2012, překážkářky na 400 metrů Zuzany Hejnové. Věříme a držíme palce už teď, aby to v tom Tokiu dopadlo. No, Vy jste v roce 2014, tedy dva roky po olympiádě, založila svoji akademii, Akademii Zuzany Hejnové. A ta se vlastně věnuje a zaměřujete se na trénování dětí. Ale to je na takový jako všestraný sportovní trénink, jestli jsem to pochopila dobře. Přesně tak. Je to vlastně, Jsou to pravidelné tréninky pro děti a potom pořádáme vlastně sportovní kempy jak pro děti, tak i pro dospělé, pro celé rodiny, i pro hobbyběžce, co jsme tady zmiňovali, kdo se chce zlepšit třeba ve svém snažení. A je to pro všechny, není to jenom vlastně pro atlety, jezdí nám tam různé sportov, sporty, různé odvětví, kdo se vlastně chce zlepšit v kondici a zároveň, zároveň jet prostě na nějaký kemp s někým jiným, poznat nové, nové lidi, nové, nové trenéry a tak dále, uh, takže je to pro všechny. Když... Se vrátím k těm hobby běžcům a k tomu trénování. Tak v podstatě maratony, to je velká motivace pro mnohé. Půlmaratony a maratony ve velkých městech. Máte pro tohle pochopení? No, abych pravdu řekla, tak já jsem ještě nedospěla do té fáze, že bych si řekla, že bych chtěla uběhnout maraton. Myslím si, že... Že si to někdy řekne. No, nevím. <laughs> jestli nejsem jistá, možná budu tím sportem tak přesycená, že, že si spíš budu chodit běhat tak nějak jako pro radost, ale že bych měla nějakou touhu prostě uběhnout maraton a do nějakého času to, to zatím, zatím nemám. Uvidíme, co bude do budoucna půl maraton bych asi uběhla, ale maraton si troufám říct, že bych teďka snad ani neuběhla, že je to opravdu obdivuhodný, ale úplně si nejsem jistá, jestli je to zdravý. <tějí> no, hodně lidí třeba při běhu poslouchá hudbu, má sluchátka v uších. Je to dobrá věc, děláte to taky? Když jdu běhat takhle na nějakou delší dobu, nebo... Co to je delší doba ve Tak pro mě případě. delší doba je prostě 10 kilometrů maximálně. 8-10 kilometrů, co já běhám v tréninku, tak to je prostě pro mě třeba 40 minut běhu, tak to už si, to už si sluchátka vemu, protože uh, bez toho je to taková jako nuda, bych řekla, že prostě <laughs> takhle se člověk zaposlouchá, tak nějak běží a nevnímá úplně tu bolest a to tempo tolik, takže... Uh, bolest, jak vy vnímáte bolest? No tak vnímám ji, tak myslím si, že to mám trošku posunutý než úplně standardní člověk, že vydržím asi víc, mám to trošku snížený ten práh bolesti, ale, ale taky samozřejmě vnímám a s přibývajícím věkem je to čím dál horší, musím říct, že, že od malého dítě, když si na to vzpomenu, tak ta, tak ta bolest vlastně mi nedělala vůbec nic a kolikrát jsem při běhu měla třeba i pocit na zvracení a stejně jsem to doběhla, ale teďka už teď je to mnohem horší. Když si vybavuju základní školu a hodiny tělu? a běh, tak to každého píchalo v boku. <laughs> Mají to děti v pořád? Ty uh, jsou na těch teď... kempech, vymluvají se na to? Uh, musím říct že na kempy. Nám jezdí fakt jako hodně šikovné děti že ty se nevymluvají. Jsou to takové děti ze sportovních rodin a ty opravdu je na nich vidět, že je ten sport baví, že, že chtějí něco dokázat a, a, i tím, že jsem tam s nima já, tak je to pro ně obrovská motivace a třeba se snaží, snaží dělat všechno o to líp, aby třeba jednou dokázali být tam, tam kde jsem já. Takže na kempech se nám to úplně nestává, ale na základkách si myslím, že je to pořád standard. <laughs> Vy jste vystudovala střední pedagogickou školu, protože vždycky vás bavila ta práce s dětmi dovedete si představit že byste byla třeba učitelkou tělocviku No v dnešní době si myslím, že to mají hodně složité ty tělocvikáři, že spoustu cviků je zakázaných, nebo prostě rodiči si nepřejí, aby něco děti dělali, že by se jim mohlo náhodou něco stát, tak už jim předem dávají omluvenky. Takže už to není prostě to, co to bývalo, jak jsme cvičili na všech nářadích a dělali vše možný věci i z gymnastiky a ze všech různých druhů sportů, míčové hry a tak dále v dnešní době jsme vůbec rádi, když, když, ty děti na ten tělocvik přijdou, takže asi úplně, takže ne. Asi úplně zatím ne. Talismany, vy jste měla česťu, toho jste prý nikdy neprala. No, to mám pořád. A, a, je furt stále čestě? se, stále, Je to česťa a stále se nepralnou. Jsem jako hrozná na to, ale on je pořád jenom v posteli, takže jo. není určitě špinavý. Plišáček, který poletí i do Tokia. 100% hmm. Ten všude. Jste pověrčivá? Úplně pověrčivá nejsem. Nikdy jsem se na to nechtěla upínat, ale před závodem mám takový jakoby, svůj režim, řekněme, který dodržu a který mě jakoby tak nějak uklidňuje a to tělo navozuje právě na ten závod. Já se na to ptám právě i v souvislosti s tou poslední olympiádou a s tou zraněnou achilovkou. Že vlastně všechno tohleto, kdyby si člověk pustil do hlavy, jednak ty číslovky, ty, ty čtvrté... No, těch mám poměrně dost. No, právě míst. <laughs> Čtvrtá místa a potom zranění. Tak ta psychika? Tak a... uh, jako prostě vrcholový sport je strašně náročný na psychiku a když má člověk potom předvést svoje maximum na vrcholné akci, tak ne každý to samozřejmě zvládne. Ale uh, já vždycky, uh, vždycky, jsem byla závodní typ, vždycky jsem předvedla vlastně na závodech i víc, než, než na co jsem třeba měla natrénováno, nebo na co jsem tu danou chvíli měla, uh, měla co se, týče, co se týče, mojí kondice i psychiky, takže vždycky jsem dokázala ze sebe vymáčknout maximum a ty závody mě do dneška strašně baví, takže, takže vždycky se snažím prostě předvést maximum a myslím si, že tam nechám úplně, úplně duši. Vy jste jednou řekla, že vůči lidem, které neznám, jsem uzavřenější a chvíli mi trvá, než jim začnu důvěřovat. Bylo to v souvislosti s tím, když jste měnila v podstatě ten přístup ke sportu a k tomu stravování v případě Svojí výživové poradkyně, která vám na začátku kariéry pomáhala. Čím si vás ten člověk musí získat? A teď se ptám v podstatě i na jednak toho partnera, kterého si vybíráte, s trenéry, se všemi, kteří jsou ve vašem štábu, jak, jak u vás funguje ta chemie? No tak uh, musíme být nějakým způsobem blízký ten člověk, musíme být sympatický, ale samozřejmě uh, nejsem úplně ten typ člověka, který, který přijde mezi cizí lidi a hned uh, hned jako ryba ve vodě, Musíme je trošku, trošku víc poznat a potom, uh, potom si myslím, že dokážu, uh, dokážu být přátelská a připustit se blíž k tělu, ale, ale ze začátku mi to tolik nejde. Myslím si, že to mám asi po svojí mamce, protože teďka ten je zase extrémní extrovert, ten se s každým se hned kamarádí a, a vybavuje, ale uh, musí být prostě člověk sympatický a, a příjemný, uh, musí z něj dobrá energie, aby, abych se opustila k tělu. No tak já moc děkuju, že jste byla upřímná, <laughs> že jste se i svěřila. Přeju vám, vašemu příteli Martinu Růžičkovi, ten na Olympiádu asi nepojede. Uh, myslím si, že nepojede, ale hodně se zlepšuje a věřím tomu, že, že by se mohl kvalifikovat na mistrovství Evropy. Tak ho nahradí čestě. <laughs> tak děkuji moc, za to naším hostem. Moc a děkuju sezky. a hezký den. A shledanou.